Teď, o co nám, co z nás dneska čeká. Ticho! Já to řeknu asi, no možná najednou, že to mě uslyšíte. Ich sage erst Tschechisch, dann Deutsch, ja? Also, my teď pojede, vlastně nás čeká, tak jako mnohé existence, pořád půjdeme z kopce dolů, pořád jako se stupnou dráhou. Pojedeme teď asi 5-10 minut autobusem směrem Rudné u Nejtku, Rudné, ale ještě před Rudným na těchto vysokých polohách vystoupíme, budeme potom lesem a loukama, celkem to trvá asi 4 kilometry se zastávkami a budeme zpočátku chodit spíše po rovině a potom ten závěr bude sešup. Výstupní a nástupní zastávky jsou různé. Vystupujeme tedy před Rudným, ale nastupujeme do autobusu ve Vysoké Peci u Nejtku, kam autobus pro nás přijede. Je to výhodné, protože výstupní zastávka je vysoko a nástupní zastávka je nízko. Návrat očekáváme, že nastoupíme ve Vysoké Peci na náměstíčku u restaurace kolem 12. hodiny a pojedeme zpátky na Přebus. Tady je taky hospoda Kovářská bouda, kde se můžete i najíst a napojit. Also jetzt sage ich noch mal Deutsch. Ze 12 hodin proti stanice Vysoko, tak je Vysoko. A z Verona. A z Nejtku. A z Verona. Já jsem ze Strážnice. Já si myslím, že na nás nemáte. Tak je to jiná ze Strážnice. Tak to teda nemáte. Tak já zůstanu tady dole. Všichni se divili. Všichni se divili, proč pro Boha jdu na slušnou výpravu se slušnýma a hodnýma lidma s takovýmhle krámem. Teď to vidíte, co jsem tady způsobil. Udělal jsem drážku do přírody, do země koule. A hned vysvětlím, proč a nač. Also, Sie haben sich sicher allgemein gewundert, warum ich mein Gott, mit diesem Werkzeug aussteige, aber ich sage immer, die Zeit ist unsicher und man weiß nicht, was auf uns zukommt. Also hier ist die erste Station unter den Rundwegs, rund um Dringsheifen und Hochofen bei Fribus. Hier sehen wir etwas Typisches für das ganze Erzgebirge, hauptsächlich für die obere Lagen. Takže tady vidíme něco velmi typického pro ty vysoké partie Krušných hor. Podíváme se na půdní profil nejdřív. Jsou tady velmi kyselé půdy, které se vyvíjejí typicky pod jehličnatými nebo smrkovými lesy. Těmto půdám se říká podzoly a mají typický profil. V horní části jsou velmi kypré, sypké, lehké a podobají se popelu. A spodní část je rezavá a směrem do hloubky tvrdne, takže si musím vzít špičku. Je to opravdu fest. Tato půda dostupuje, můžu vám ukázat na tady tomto vzorku. A sakra, to není vzorek. Nedám. Tak a vzniklo to tím,
že vzniklo to vyplavováním. Horní část půdního horizontu je takzvaná vlastně eluviální část. Eluvium znamená výplav, jo? Něco vyplavovat. To znamená, že živiny, minerální živiny, třeba železo, hliník a prostě další, se vyplavují v kyselém prostředí, protože kyselé prostředí je agresivní a způsobuje snadnější rozpouštění hmot. Tak se to vyplavuje do spodních částí půdního profilu. Ta spodní rezavá část se jmenuje Ornstein a je typická tím, že pory a mezery prostě v půdě se vyplňují tím, co voda splaví ze zhora dolů. Čili tento horizont je bohatý na hlavně železem a hliníkem, vyplňuje pory a zpevňuje ten půdní horizont. Takže se podobá opravdu kusu šutru. Je festový jako kámen. Typický Ornsteiny nacházíme tady prostě ve všech zářezech lesních cest. A čím jdeme vejš, tak tím jsou vytraněnější. A dokonce, když jsem to tady ztratil, prostě zkrátka a dobře, dokonce můžou vzniknout i konkrétce takové tvrdé pecky železných rud. Takže svačinu vám nedám, to byl domělý vzorek. Ich wollte nur sagen, der obere Teil wird aus... Takže teď se vydáme dál po silnici dolů, jak jel autobus, a odpočíme potom doleva, ostře doleva do lesa a napojíme se na žlábek takzvaného rudenského příkopu, který je nejdelší na celé české straně Krušných hor. Je z 16. století a sloužil k vyvádění vody do různých důlních a úpravnických provozů. A my potom půjdeme po trase toho příkopu asi tak 2 km. Je o kilometr další než Vazenské. Takže tady pak vzniká vodonosná vrstva, ta je vlastně ten vršek, ten popelovej, tak je ten šedej, a potom pod tím tvrdým pilířem jsou toto vyskává, vyskupená skála. Takže můžu... Zvolil z mnoha možných variant jednu, která se tváří poměrně přívětivě. Nebudu, i když to ze začátku vypadalo, tak já vás nechci bombardovat příliš odbornýma věcma, ale vychutnejme si taky nádheru té místní přírody. A vždycky, kdo mě zná, tak víte, že dávám přednost trasám, které nejsou běžně na turistických mapách a podobně, který jsou tak trošku za větrem. Tak teď se nacházíme nad osadou Rudné, dříve Tringseifen. Důležitý, že je to jméno Tringseifen. Jak český, tak i německý jméno odráží vlastně rýžování. Tím důvodem, proč tahle krajina byla osídlená horníky nebo rýžovníky, byla cínová ruda. Stejně jako vedle na Přebuzi. A osadu Tringseifen založil nějaký prostě první kolonista ve středověku, který se jmenoval zřejmě Tring, a Seifen znamená rýžoviště. Čili můžeme si představit, že v 15. nebo na začátku 16. století tady byl nějaký první kolonista, který přišel ze západních končin, a v prale se prostě objevil cínovou rudu a měl teďko problém. Na cínovou rudu potřeboval energii na rozdrcení, rozmělnění rudy a následně energii na rozplavení té rudy. Nejdřív se cínová ruda, která je nesmírně tvrdá a obsahuje třeba 99% křemene a jenom 1% toho cínovce, musela rozdrtit jako na jemnost, jako skoro kafe. A potom
se vlastně těžká zemka Cínovce musela rozdružit od toho zbývajícího křemene a dalších příměsí. Využíval se k tomu, obojímu se využíval vodní proud, vodní energie. Prostě musela se přivést voda na náhon na mlýnská kola, nebo prostě na mlýny a plavírny. Cínovec je totiž skoro třikrát těžší než křemen a jiné běžné minerály. Takže na způsobu lížovníků, třeba zlata na Šumavě a jinak, prostě se tady rozdružoval cín. Takže, a to je právě důvod, jo, a podle Murphyho zákonu schválnosti, tam, kde je cín, tak tam chybí voda. A naopak. Bylo potřeba přivést vodu sem vysoko do hor. A jakým způsobem? Že se v pralese rozměřili, což samo o sobě je geniální dílo, a přivedla voda umělými vodními příkopy. A my jsme právě tady v jednom tomhletom chlápku. Jirko, ano, teklo to za mnou a směrem k silnici. My jsme teďko asi uprostřed trasy toho vodního příkopu, který měřil dohromady 13 kilometrů a něco. A je to nejdelší báňský vodní příkop v české části Krušných hor. Je třeba dokonce o něco delší než mnohem slavnější Blatenský příkop, který je turistickou atrakcí. A ten příkop sloužil právě k přivádění vody. Ta voda tekla pod zcela nepatrným spádem, třeba pár centimetrů výškových na 100 metrů délky. A tam, kde, a za chvilku, až půjdeme po trase toho příkopu, tak uvidíte, jakým geniálním způsobem ty lidi museli jako ten příkop vytvářet, protože často vede doslova skalnatým terénem. Takže to je pro českou část. Teď mi to půjde trošku hůř. Takže já si myslím, že bychom, jako, kdo je jako hotový, tak můžete jít třeba i kousek dál po trase toho příkopu. Jirko, výstup z vody taky. Ostrovačka, taková věrná ostrovačka. Tak ano, to, já jsem to totiž chtěl jako taky zrovna říct. Jak, teďko jsme přišli sem, tady k tomu sedátku, který asi místní postavili pro nás. Tak jste mohli vidět a obdivovat, v jaké prudké strádi ten příkop prudenský byl vyhlouben. On musel být nejenom rozměřen a vyhlouben, ale taky udržován. Já bych potom něco ukázal. A udržován trvale v chodu. Příkop byl vytvořen v polovině 16. století, to už jsem teda říkal, i české skupině, ale byl v chodu, existoval a v provozu, díky kronice, teď jsem česko-německý, obce Rudné, který kronikář byl bývalý mlynář, tak tento příkop byl v chodu až do roku 1813, strašně vlastně po staletí, a po celou tu dobu se musel trvale udržovat chodu. Muselo se zabraňovat sesuvům a popolezáním tomu krýpu půdy, takže pořád musel být znovu a znovu udržován. Pro chod příkopu byla ustanovena vlastně hornickou vrchností zvláštní funkce, takzvaný Wasserjäger, čili jako je třeba Heger v lese, že jo, lesník, prostě horst,
tak byl i vlastně šéf přes vodní příkop, který musel každý den, někdy i dvakrát, procházet celou trasu příkopu. A tehdy to nebylo takhle hezký pěšinka, civilizovaná jako dneska. A musel zvedat stavidla, sklápět stavidla, regulovat průtok vody, protože někdy prostě z boku přitékaly potůčky a zase někdy bylo potřeba odvádět a rozdělovat vodu pryč, protože vodní hospodářství bylo nepřetržitě střetem nebo jádrem různých sporů, protože bylo na trase příkopu mnoho zájemců, kteří potřebovali vodu a často třeba, já nevím, když třeba nějaký sklář, nebo se hádali třeba dva bráchové skláři o vodu, tak pro jednoho bylo vody moc, pro druhého málo a tak dále. Takže vodní hospodářství, jo, a když potom skončila éra hornictví a rýžování cínu kolem Rudného, tak vlastně příkop byl i nadále udržován v chodu a byl využíván pro domácnosti, pro hospodářství, pro třeba řemeslnické dílny, jako například kovárna a podobně. Takže až do roku asi 1813, což je zároveň rok, myslím letopočet, na to doma neříkám dobře, kdy vlastně pamatujeme zánik hornictví přímo v této obci. Ale myslím, ty poslední, řekněme, staletí už se těžilo strašně malinko, takže to už nebylo vůbec dominantní artikl. Já jsem ještě, když Jarka dovolí, já si asi vlezu trošku teďko, nevlezu hejš. Hele, jenom pro, tady tímto žlábkem, který dneska vypadá jako takový nic moc, protékala ve jedné době celá řeka Rolava. Tento příkop byl, nebo tento příkop má svůj začátek na říčce Rolava mezi obcí, dneska obcí teda, nebo osadama, Rolava a Chaloupky, tam, kde byly dřívější skupina domů nad Chaloupkama se ten příkop odkláněl z řečiště Rolavy a byl převáděn víceméně skoro vrstevnicově až sem do Rudného. A ústil v Rudném v části Zechengrund u bývalé drtírny a plavírny Rud. A my jsme teda s pomocí metod, jako je GPS, velmi přesná a lidarové mapování s kamarády prošli a zmapovali celou trasu příkopu. Je to tady na té mapě vlastně znázorněno, necháme potom kolovat červenou linkou. Příkop je dneska znatelný asi tak typuju na 3/4 své trasy, jinde prostě už zašel. A byl to významný teda vodní tok. Jo, a příkop byl potom teda poté, co vyústil do té drtírny a plavírny Rud, tak potom zbývající voda byla vypuštěna do Rudenského potoka. Takže a existuje mapa někdy z počátku 19. století, kterou asi budete moct potom si sami někde, až si udáme přestávku, přečíst, protože takhle je to ne dobře vidět. A na té mapě, kterou mám z archivu prostě v Praze, státního archivu v Praze, je krásně vidět, že řeka Rolava nad Chaloupkama, nebo tomu, čemu dneska říkáme Chaloupky, najednou končí, údolí je úplně prázdné, zbavené vody a veškerá řeka teče tady tím klikyhákem v lese a ústí do Rudenského potoka. Musel to být obrovský hydrologický zásah do krajiny a taky obrovský i ekologický zásah. Ale vyplatilo se, protože tady, zatímco v Chaloupkách nebyly žádné rudy cínu nebo mizivé, tak tady Rudné byl velmi bohatý rudní revír. A bylo to výhodu, že ta trasa vodního příkopu minimálně dvakrát křížila výchoz cínového ložiska. A nebýt toho příkopu, tak si nedokážeme dneska vysvětlit existenci starých důlních cínových děl a rýžovišť, třeba nahoře na Rabenbergu nebo tady, kde stojíme.
prostě doly mohly být jenom tam, kde byla voda, kde je bylo možné i rudu zpracovat a rozdrtit a vyplavit. To jsem asi teďko říkal, nevím, jestli jsem to říkal i české skupině. Vlastně princip toho, té úpravy cínových rud je ten, že se těžká křemenem bohatá hornina musela rozdrtit na kusy, potom rozemlít najemno a pak ještě rozdružit plavením. K tomu všemu byla potřeba vodní energie z vodního kola. Tak proto i ten smysl toho příkopu. A existuje záznam o existenci různých dolů, cínových dolů na trase příkopu. A nejstarší záznamy jsem našel z roku 1556 v Nejdecké horní knize. Takže tak stará je to památka, i když dnešní obyvatelé kraje a chataři a chalupáři často netuší a vidí jenom nějaký malý žlábek a řeknou si, no co na tom, že jo. A přitom je to teda prvotřídní památka Krušných hor a nejdelší vůbec horní příkop na české straně hor. Tak mám radost, že jsem vám to mohl i s místníma trošku ukázat. Existují i další příkopy, například Přebuský příkop, který má asi 6 km, který převádí vodu z Hroaby do Rotavského potoka, ale jenom část vody. Potom existuje třeba kolem kopce Hartlsberg, na mapách je hrozný název Čertova hora, taky Hartlbašský příkop, ten má asi přes 3 km. A dohromady je tady spousta i kratších příkopů a celková výměra těch všech vodních a bánských příkopů na Přebuzské pláni přesahuje 100 km. Obrovský zásah jo, do režimu. Petře, prosím nás, tady ty železobetonní sloupky a tady to je nový. Ale z jakého důvodu to tady udělali? Když to je nový, je třeba, že jo, já si myslím, že to nějak souvisí tady s tím vodním hospodářstvím, že s přijímáním vody, ano. Tohle jo. To je nový. Pan kolega taky Já se představím, Jirka Málek, další kmenový účastník výprav, podává oprávněnou námitku, jak je možný, že tento malý žlábek pojal veškerou vodu z Rolavy. Ale musíme si uvědomit, že ten příkop je už dneska přes 200 let nefunkční a že dochází k nepřetržitému popolézání zemin, sklouzávání ze svahu, tomu se říká creep, to je prostě, se nedá zastavit, prostě mráz nadzvedává zeminu a potom ta sklouzávání. Takže se ten žlábek, který byl původně možná 2 metry široký a překrytý hatěma, se dneska vlastně prakticky zničil. No a možná taky ta Rolava, že si ji nesmíme představovat někde dole, ale tady nahoře neměla tu, ten průtok takový. Ano, ano. Dobře, ale představte si jarní vodu. No to bylo hodně, všude. Tak v tom případě jarní vody mohly nechat část odtékat do vodní vody. Ale když se podíváme tady na tu mapu, já vám ji potom ještě ukážu, tak tady příkop, moment, já nechci už teďka dlouho zdržovat, tady máme Neuhaus, to jsou chalupky, Sauersack, takže jo, tady je pokračování Rolavy pod chalupkama, dnešníma chalupkama, kilometr pod nima voda začíná znovu, tak jak z těch rašelin jíšť a z lesu přitíká voda. Takže tady Rolava končí. Tohle to je ten příkop, ze kterého, když jsem to viděl poprvé, jsem nechápal, jsem říkal, to je fantasmagorie. A končí to tady v Jarýšovišti.
pejsky kačičky. Ale no záleží. A večer jdeme do císařských lázní na nějakou... Přijedu domů, umel se vlasy, přijedu se ze sportovního, skočím do nějakých šatů a valíme. Jo, já to mám. No, taky nějaký určit, ale takový větší, ne? Tam bude to. Jo, my jdeme vrchem. Já jdu vrchem. To taky nedám. Je to stejná silnice, jak jsem tam hrabal. Jo. Dobrou chuť. Dobrý den. Vy jste všude. Jenom je všude přechází kolem Budenského kostela, takhle zhruba přes tenhle ten Rabenberg nebo Habraniberg. Teď jsme mimochodem, ta špička Rabenbergu je 841 metrů a jdeme na ní. A přechází tady pod našima nohama až přes další údolí, liščí údolí a pravděpodobně možná, že zasahuje identický s tím ložiskem Bora mezi Novými Hamry a Jelením. Je to dohromady 5 km široká zóna, asi 200-300 metrů široká a na ní bylo spousta dolů a přílohou. A tady tohle to strašně těžké, tohle se musel rozbít, rostout, skůnamlít a rozbít to vodní proudu. A vidíte, žádný potok jsme tady nepřekročili, přesto tady jsou po lesích různý zbytky starých šachet a plavíren, řekněme, a čili k tomu byl potřeba vodní proud a příkop vede kousek dolů. Teď už se vás nechtěl obtěžovat tím, že bychom šli dlouhá kilometry po tom příkopu. To je jiný ložisko, je tady celkem vyhrázený. A to je takové ložisko? Ano, ta hodnina vypadá dovolení, vypadá, že v kostele bude prostě výstava, už je tam a je tam, bude tam i večerní proud. Jo, jo, to je Havraní vrch. Já to je.
nehoda o to, aby se vešlo těm 8 lidí. Man sieht, also das da ist das Zinnerz. Das sind halt die Gesteine. Es heißt Greise in Sachsen. Und es ist praktisch nur aus. A pak má 4 traktory, tak to on je něčím jiným někde jinde. Já taky ne. Já co nevím, to si vymyslím. Ano, ano. Ano, ano. To ložisko cínu, který vede asi i pod náma, si můžeme představit. Ono je to blbě vidět, že tady, když máme tady trávu a vodí tady kobrovník. Ale jako je to vlastně tektonická rozsedlina, jako trhlina a puklina. Jo? A ne jedna, ale celá řada puklin, které jsou přibližně svislý. A ty se vyplnili tady tím? Ano, ano. Pod, můžeme si to představit tak. To bylo při tom vrásnění? Ano, ano. Já to potom budu mít i na převuzi. Ale v principu jde o to, od nás ještě docházejí. To jsou Němci. No. Ještě, že nemáme anglické nebo jiné výklad. Číňani tady. Ale takhle. Ano, to jsou vlastně pukliny. A teďko do těch puklin samozřejmě plyny nastříkají něco ze spodu. No jo, ale proč plyny? A to je zrovna tady a ne jinde. To je totiž tak, že když, že my jsme tady v Žulách, v Žulovým terénu. A Žula to je vlastně prostě magmatická horka. Ona zamrzla ještě pod povrchem. Kouka. A metrových a kilometrových. Ale to žulový těleso, tady máme i Karlova račku třeba, pod Karlovýma varama je ten karlovářský žulový masív, který jde až sem a na přebus, je tlustý, moc, kdybychom udělali díru do země, tak tí žuly bude konec až v obce 10 km. Ve varech dokonce 12 km. Ale v měřítku země koule, je to bublina uvnitř, jo, kapka potu uvnitř kůže. A takže tam, kde se při tom vrásnění vyskytovaly ty pupliny, tam utíkaly ty pliny, které chladly, jo? Ano. A Krist, jako ano, ano, přesně tak. Ano, říkáte to líp, než bych to řekl já. Protože prostě kdy to magma, je, když se je teda takhle mocný a vršek je blízko povrchu, takže ten utuhne dříve, krystalizuje dříve, vznikne žula. Ale nahoře je třeba už hotová žula, ale dole v těch hloubkách kilometrových je ještě těsto. 750 stupňů horký. A takže když něco tuhne nahoře, tak to se to smršťuje a trhá se a vznikají ty trhliny. A ze spodu ale tam ještě z magmatu šly plyny. Jo.
a ty plyny byly tak agresivní, obsahovaly jako takový ty různý plyny, takový ty, co se nepáří s běžnýma minerálama, jako je bor, chlor, fluor, litium a takovýhle věci, arzen, síra. A takže ono to, ty plyny, jak jdou tou škvírou nahoru, tak jsou agresivní, obsahují arzen taky, a rozkládají okolní mateřskou horninu. A ta žula se znovu mění podél těch škvír. Něco se z té žuly rozpustí a přechází do koloběhu, a něco ty plyny ze spodu vnáší. A mimochodem do toho, do těch škvír a kolem škvír vnáší a usazují chlorid cyničitý, SNCl4. Cín se váže na plyny, jo. Takže, no a ten plyn potom vytěká, ten chlor vytěká někam pryč a cín zůstane v podobě těch zrníček, který dělají tu tmavou horninu kolem těch buklin. A takhle vznikají vlastně ložiska cínu, kterých máme kraj tady asi 11. A největší ložisko je Převus. A těží se ještě někde ten cín tady ještě někde teď? Ne, od revoluce a nástupu Klauze konec hornictví. Ani kilo. Ani ťuk, ale jsme, já vždycky říkám, jsme v Evropě největší, jako západní civilizace, největší konzument cínu. Ročně se vytěží 333 tisíc tun cínu, převedeno na kov, ale těží to tamhle otroci, ženský, děti, vozí se to přes půl zeměkoule. My jsme na západě ty největší konzumenti cínu, ale tváříme se, že jsme čistí, že nechceme otvírat žádný doly a podobně. Je to falešná politika. Jsme falešní jako západní teda lidstvo. To se tam lehne komín a se šupem do Rudného a potom do Vysoké Pece. Dáme, tak co mi radíte? Je to jedno. Takže podél lesa, jo? Tak. Ne podél, dolů takhle. Jo, a potom doleva. Tak jsou tři možnosti, no potom. Buď můžeme dolů a po asfaltce k Centovi a kolem Centa a pak dolů. Nebo tady po té oficiální naučí jste se pod lesem a kolem Centa rozhodně dolů. Já bych doma nedal přednost tomu kratšího. Tak pak trpál dolů. To je lepší, tu David, to je lepší. Ale jako zase to není kratší. Šli jsme to s Němcema teďka v červenci a řekli jsme si, dá se to. Říkám to na vás. Takže červen bych to povádal. A potom tady ještě prostě. To je Spišťalice, Justin Klaus. Jo, Koukám, že krušnohorský okresky jsou teda tak nadspaný autama a motorkama, že to tam někdo začal. Já jsem tady nastavil celou tu vodu, protože jsem chtěl ukázat, jak je to tím dobrým vznikem to nejhnusnější místo, který ve vesnici můžete najít. A to je tady tenhle ten zasranej, chci říct, zamechovaný šutr. Takže tady pod tou čistou vodou, když se někdo napít, co by byly vidět, jsou tady jeden, druhý, třetí žlábek, jo, díry. No. A to vzniklo tím, že do jednoho, druhého a třetího žlábku dopadaly těžké dřevěné klády, které byly dole okovaný, jo, že železnou patkou. Tyhle ty klády byly součástí drtírny cínových rud na Převuzi. Pepa Dvořáček, který tady bydlí v tomhle baráku bílým, je blázen přes hornictví a přírodu a jak vidíte, na zahradu si natáhal víc šutrů než já, takže jsou větší moci. Tak ten si tohle prostě přivezl z údolí Rolavy, mezi Přebuzí a Rolavou, na
tam, kde prostě končí vesnice Rolava a vede to směrem, údolí se stáčí směrem do chaloupek, kde jsou teď ty pastviny. Tak tam to našel a je to vlastně kámen, který vlastně ve kterém se, který je teda z tvrdé žuly a ve kterém se roztoukala cínová ruda. Mechanismus, jak funguje stoupa, stoupovna, budu promítat dneska v kostele. Takže to je vlastně podložka, taková ta kovadlina, nebo jak tomu říct, a která má ještě stopy toho odtloukání rudy. A potom tady vidíme ještě další věci, které Pepa natahal, tohle je struska, z tábory železných rud. Jsme v obci Vysoká Pec, která se jmenuje podle skutečné Vysoké Pece, která byla tam za autobusem, který na nás za chvilku, za minutu čeká. A potom jsou tady ještě teda cihly. Kolik tady bylo, to je těžký. Zvedej, to máš to koleno. Mravenci, to jsem nemyslel, ale ta cihla je z těžký železní strusky, čili odpad po tavení železných rud v nejdeckých železárnách. A ta strusku, tu strusku prostě někoho napadlo odlívat do forem a stavět z toho baráky s perfektní izolační schopností. Konec mše a v kostele na stejném místě bude kulturní program. Jo, bude zpívat ta slečna Kutková. A po tom kulturním vystoupení, kdo bude potřebovat autobus, tak v 4:30 odjede z Přebuzy do Praslic přes Vltavu, ale Petr má další ještě program. Jo, Petře? Výstavu, prezentaci, přednášku. Jo, bylo mě slyšet dozadu? Tak snad jo, já nevím.